Prázdniny jsou v plném proudu a to znamená jediné, pro novináře začala okurková sezóna. Ale protože já okurky nerad, tak jsem se na to vrhnul a přichází další Express. Obyvatelé Kladna se mohou těšit z nově zrekonstruovaného úseku mezi stanicemi Kladno a Kladno-Ostrovec. První vlaky zde vyjely již 1. srpna. Jednalo se o celkovou rekonstrukci železničního spodku i svršku. Nechybějí nové mostní objekty a nahrazení přejezdů podjezdy. Dojde také ke zdvojkolejnění trati a její elektrizaci. Postup prací vidíme také v železniční stanici Kladno, kde jsou již v provozu dvě nová nástupiště. Na zastávce Kladno město se pak dokonce prázdnin zprovozní výtahy na obě nástupiště. Další zlepšení čeká cestující od 20. srpna, kdy dojde k zahájení dvoukolejného provozu v celém modernizovaném úseku. A ani tentokrát se nevyhneme trolejbusům. Pražský dopravní podnik totiž vybral zhotovitele výstavby infrastruktury v rámci projektu zavedení trolejbusu na lince 137, nově označované jako 52. Zhotoviteli budou společnosti Ohla ŽS a Elektrifikace Praha. Nabídková cena činí 185,9 milionů korun a zahrnuje vybudování 37 nových dobíjecích stání v garáží Řepy, zhruba 4,5 km trolového vedení i nové měnírny v Peroutkově ulici. Elektrifikován bude úsek na Knížecích u Valtrovky. Na lince budou provozovány bateriové trolejbusy, jako je tomu u jiných projektů. Ty se budou muset připravit na významné stoupání. Stavba má být ukončena v dubnu roku 2026 a zahájení provozu na trolejbusové lince 52 pak o měsíc později. Stavební práce na zdvoukolejení Branického mostu se blíží ke svému konci. Vlaky zde jezdí zatím po jedné koleji. Dokončení projektu a zahájení plnohodnotného provozu plánuje správa železnic letos v říjnu. Přidání druhé koleje pomůže nákladní i osobní dopravě při výlukách a umožní zavedení nových městských a příměstských vlakových linek. Celá trať bude sloužit také při odklonech vlaků v souvislosti s plánovanou rekonstrukcí Vítoňského mostu. Branický most slouží cestujícím od roku 1964 a své kulatiny letos oslaví právě touto stavbou. Náklady přesahují 2,5 miliardy korun. Tramvajová zastávka ve směru z centra na nádraží Veleslavín se dočká mírné modernizace. Vyplývá to z tendru na projekční práce, který vypsal pražský dopravní podnik. Projekt zahrnuje úpravu nástupního ostrůvku, který bude prodloužen na délku dvou vlaků. Výraznou změnou bude zastřešení v celé délce nástupiště. Chybět nebude nový informační systém. V pátek 9. srpna bude probíhat představení nového projektu PIT Halo. Jedná se o projekt zavedení poptávkové veřejné dopravy, která bude pilotně v provozu v Českém Brodě a okolí. Obsluhu bude zajišťovat dvojice mikrobusů. Objednání přepravy bude možné v aplikaci PIT Lítačka. Více informací naleznete na webu halopit.cz. V otázce nekalých praktik při soutěžích na nové dopravce v síti PIT, o nich jsme natočili i samostatný komentář a kvůli kterým jsme dokonce na několik zainteresovaných osob této kauze podali trestní oznámení, máme první posun. Vyšetřování totiž z policejního prezídia bylo postoupeno na Národní centrálu proti organizovanému zločinu. Situaci i nadále sledujeme a o dalším vývoji vás budeme informovat. Správa železnic dokončila instalaci nových přístřešků. Jedná se o takzvané smart zastávky, kterých vzniklo celkem 18 ve 12 lokalitách. Jedna se nachází i v Lounech. Cestujícím nový přístřešek nabídne digitální informační panely, které zobrazují jízdní řád, aktuální odjezdy i polohy vlaků. Nyní bude probíhat jejich testování. Cena jednoho kusu je přibližně 1,4 milionu korun. Litevské státní dráhy, dopravce LTG Link, od září ukončí provoz pokladen ve stanicích. Jízdenku tak nově půjde pořídit pouze v jízdenkových automatech, e-shopu nebo u vlakového doprovodu. Ve vlaku bude k jízdence účtovaná předážka, které budou ušetřeni seniori, děti a zdravotně postižení. Důvodem je strojnásobení prodeje elektronických jízdenek za poslední roky. Počet pokladen se jí snížil na polovinu oproti stavu v roce 2021. Že by inspirace i pro tuzemskou železnici? Jak už bývá v létě zvykem, výluk je všude plno. Tak tedy připomeneme ty nejpodstatnější. Stavební práce správy železnic omezily od 1. srpna provoz na trati z Čelákovic do Brandýsa nad Labem. První etapa potrvá do 1. září a České dráhy zajistí pro cestující náhradní autobusovou dopravu. Pražské tramvaje nejezdí také u Štrosmejerova náměstí, Václavského náměstí či u náměstí Bratří Synků. To koukáte, co správce sežene, když člověk nemá rád okurky, co?
ale to nevadí. Já nechám zbytek metrobusu na okurkách a já jdu dělat něco hodnotného. Třeba řídit tramvaj.